Tak už přijíždíme na první auto. Celou dobu je takováhle mlha. Takováhle mlha už je posledních 200-300 km. To je šílený. Minus jedna a takováhle mlha. Jedeme na první auto, je to Mercedes GLE. A máme potom ještě pro jinýho zákazníka stejný auto na prohlídku dneska. Jsou to 350-ky, tak jsem na to zvědavej, na ten stav. Takže už tady hledáme toho handlíře, kde to kde má. No. Jinak měsíc jsem byl doma, takže dneska jsem je vůbec nechtělo stávat. To bylo šílený prostě, stát po měsíci do práce. Akorát tady přivezli nový auto, jaký Porsche vezou nový. To asi nebude sem, a tady mají Tiguana bílý. Jsou vždycky ptaný auta. Ne, bílý. Máš měřičku laku? Jdeme na to. Měřičku laku jdeme prolížet. V kufru, ve věcech. Tak už jsme tady u toho KLEčka. To je vždycky právě problém. My přijdeme na auta, jsme hrozně unavený a potřebujeme, aby ty kluci asi začali tady prolížet auta a věnovali se tomu, nic nepřehlídli a tak. Jo. Je to takový náročný vždycky prostě brzo ráno vyjíždět, přijet sem unavený a každý chce už potom jít jenom domů. Tak. A tady panoramickou střechu. To auto má velmi málo najeto. Má najeto asi, tuším, 70 000 km. A to je ten důvod, proč ten zákazník chce. Jo. Má to i 360-kový kamery, vidím. Já vlastně tohle auto víceméně mám doma, ale to víte, to vám tady nemusím říkat. Tak jsem zdravý, já ho mám s menším motorem, jak půjde s tímhle motorem. A vedle i GLE coupé. Mají docela hezký auta a teda na to, že to je hala, tak tady docela mají vidět. Takže si myslím, že tady i prohlídnu auto možná tady vevnitř, že venku jak je mlha, tak nevidím nic a tady docela je vidět hodně na to. Jo, no, tady by si vybral, a tady je zase další GLEčko. Tady mají všichni GLE. On taky přijel GLEčkem, tak už mi to odemknul. Tady je modrý podsvícení, to je vždycky věc, co se mi na tom líbí, co mi tenkrát přesvědčila to koupit. Já se ptal, že jsem mluvil s ním, protože vždycky víc nic. Jo, motor je dobrý, nebo motor je dobře chytil. Tohle auto má hlavně neotřelený světla v noci. Davo tam pro něco vydá. Ich mache mit den Lackmessen Geräten so was. Tak, potřebujeme baterku. Já se originál tady ty chromový kliky. Já třeba chromový nemám vůbec. Ja, ich schaue das Auto. Nein, der ist Türke. Jaký to malý ten interiér. Hezky je to auto, je to hezky vyluxovaný. Tady je díra, koukám. To musím vyfotit. To je ještě zbytek folie na tom. Opraný koberečky v tom. Je znak jako Maserati, tyjo. Protože elektronická serviska, ale my jsme si myslím to venko už prověřovali vlastně. To bylo auto víceméně jednou na servisu před rokem, protože má malý nájezd. Jo. Vypadá dobře to, jo. Vypadá ze spoda. Špatně měříš. 81, jo? Tak. Tady, teď jsem tady zachytil věc, kterou vám ještě musím ukázat, jestli si chci prolínout motor. Jsem tady ještě motor nekoukal. Ten baterka, tak jsem tu baterku, třeba prosvítit spodek. A zachytil jsem tady měněný rameno vepředu. Já jsem se ještě ani neměřil karoserii, měřili jenom davu, já se na to ještě podívám. Ale pojďte se podívat, tady je měněný rameno pod tím autem. A to není jen tak z nějakého důvodu prostě. Takže já se potřebuji tady podívat, co se tady přesně dělo. Pochybuji, že tady budu mít hever, ale musím se nějak potom prostě lehnout, vednu si podvozek a tak. No. Ale celkově to auto za mě není takový stav, aby měl ještě těch 70 000 nebo kolik mám.
jako není to důvod, abych to nekoupil, ale jezdil to minimálně nějakýma horšíma cestama, protože není to takový stav, jako když koupu jedny auto a má na je to 70 a opravdu to na tom hned vidět. No. Já jsem si nepověděl, kolik to má na je to, oni ty Mercedes vám to takhle hned neukážu. Se všechno musí potvrdit. A 46 tisíc dokonce má na je to auto, 46 tisíc. Ale já z toho úplně nemám pocit 46 tisíc. Nemám z toho ani pocit 200 tisíc, ale není to takový ten top stav, co tady bývá v Německu. Ono těž tyhle auta, já jsem radši, když se kupujou v Mercedesu, než se kupujou takovýhle překupníku, protože ty už to kupujou někde v aukcích, už to prostě někde dražej a už to auto mývá, já nevím, drobnou nehodu nebo něco takového. Tady ten blatník ti nevyšel, že je lakovaný? Kde je ta měřička? Je a když jsem mi nic neřekl, když jsem mi řekl, že to je nelakovaný celý. Tam ta strana, ale tahle strana. Počkej, to musí říct, když je lakovaný nějaký díl. Podej mi tu měřičku, já si to, nebo kde je. Jsou vrezlý brzdiče. To měl by je původní brzdy ještě, ale to mi připadá, že jsou měněný ty brzdy. To nemá, ne, je to 50 tisíc ty brzdy. Znamená je to 0. Jsem se pál na druhou stranu ještě. 118. Jo, to je přelakovávaný. Zkontroluj světla, jestli mají stejný kódy. Je lakovaný tenhle blatník, je lakovaný. Auto pravděpodobně dostalo něco na spodek. 73. Jo, tady už jsou malé hodnoty všude. To jsou právě ty věci, když je lakovaný jenom blatník a nic tomu není, tak to nějak tak nevadí, jo. Ale když potom je lakováno víc věcí, tak jako když je lakovaný blatník a vidíte, že je měný třeba nějaký díl, tak už to špatně samozřejmě. Já už tady třeba jenom překontrolovat, já si stejně všechno po klukách tady kontroluji prostě. Ten blatník je taky lakovaný. Oba blatníky jsou lakovaný, ale paradoxně. A houbna není lakovaná. Ne. Ale jsou lehce lakovaný ty. Lehce lakovaný. Blatníky jsou jenom přelakovaný. Šrouby dávali nový. Podívej se na ty šrouby, jak byly povolovaný. Poznáme, kdy to dělali. Tak. Já už zase potřebuji tady dál si pracovat. Aby zjistil, co jsou tam je a dám vám vidět. A zvedni mi na offroad a vytoč mi hodně tohle kolo. Já se pojím, co tam bylo s tím kolem. No. Jinak volal mi teď zákazník a já jsem mu prostě říkal, že to prostě není jako klasický auto, který má na je to 50 tisíc. Prostě tohle auto klidně může mít na je to 120 tisíc. Jsou to samozřejmě pocitový kilometry. Jo, já to pravděpodobně diagnostikou ani jako nezjistím. Jo. Ale prostě, když kupuju auto v 50 tisících, vypadá jinak. Jo. A jdu se pojít, proč měli to rameno ještě. Koukal jste, když jsou pneumatiky? Původní. Je to 2017 to auto. A z trýho jsou roku, jestli tam vidíš. Ale vidím tam nějakou sedmičku na tom. Podívej se mi na to ještě. Počkej, já super na to rameno, to mě zajímá úplně nejvíc. Co se tady dělo prostě. A teď ten podvozek nevypadá úplně špatně. To auto není na vzduchu ani, jo. Ty jo. Takže ono je bezklíčkový, ale startuje se klíčkem a není na vzduchu toho. Což si myslím, že zrovna divize tohohle auta je v tom vzduchu. Tak jak to tady vypadá? Tady, ale, hele, tady je měný jako celý ty ramena. Tohle rameno je měný, tohle je rameno, tohle horní, ale tady prostě to je samozřejmě asi utržený kolo, já se dopojím na druhou stranu. Ale tohle jsou vždycky handlíři, mě to lidi pošlou a řeknou, rychle mi volejte, super cena, málo na to, ale já říkám, hele, to auto, když je fakt dobrý v těch kilometrech, tak ho prodává Mercedes, tak ho neprodávají tady prostě šmelináři ve finále. A taky se má tady koupit, ale prostě, hele, podívejte se na tohle druhý. Hele, tam je to úplně jako nový. A tady je to úplně, hele, vychcanej tlumič, auto nemá na to 48 tisíc ani omylem. Ale ani omylem. To má na to 2 kila tam. Tady to ale tam jsou ale vorezlí i brzdiče, tam je prostě hrozně věcí na mě. Takže hele, mně to je úplně jedno, já za mě to auto nepouštím prostě. Ale a má jenom GLAčka. Je? A to se ti nestane v 50 tisících. A ještě u Mercedes. A hlavně mu řeknu, ať vybere něco na vzduchu, tohle je hrozný, ty. Viděl jsi to? To jsou tlumiče jak na Vectře, ty vole, někde. Nic, ale
auto jako na první pohled hezký, ale viděl jsi tohle, já třeba jsem ještě neviděl. Tady vlastně je bílá barva, ale ty kliky jsou stříbrný, já nevím, jestli to takhle dělal originál Mercedes. Paradoxně, tohle je bez klíček, ale dovnitř musíš dát klíček do startování. A nemá to do úže. Ale Petra má tohle auto, ona ho miluje, ale ona má na vzduchu všecko prostě. A ona má ten malý motor, já jsem se těšil, že se zjistil 350, ale my jdeme ještě na jedno GLE. Ale prostě já to tady posvítím, ten motorový prostor je ještě takový jakž takž dobrý, jakoby jo. Tomu bych třeba věřil 80, tomu prostoru. Spíš kilo, jo. Ale když se podíváš ze spoda, to auto vypadá jak ve 150. A vidíš, to je projetý vinko, všecko a prostě nic nevíme. Já jsem ho schválně řekl, ať se naště ještě CBI, protože tyhle nehody tam bývají někdy zaznamenaný. Jestli to dostalo pojišťovnu, tak to tam bude v CBI aspoň, víš? Takže on teďko mi ještě bude volat. Ale já to auto nepouštím, to je prostě za mě tohle úplně nesmysl, prostě no. Škoda no, já tady ani nebudu vybírat jiný auto, to bude všechno tady dokola. Ne, neptej se, ale já bych ani tu tureštinu jim zatím neříkal, vždycky bych říkal až v půlce jim třeba, turecky. Nejdřív jako nechal, jak se k nám budou chovat, jo? A potom, když potřebujeme něco vidět, tak na ně spustíme turecky. Je to víceméně jedno, protože oni potom s mašiní dělají kamarády, já se s nimi nechci kamarádi, i když tyhle moc najetré. Ale viděl jsi to, to prostě nemá ty kilometry, ani omylem, to je odjetý auto prostě. Ale když se podíváš Petře na auto, tak by pro daleko líp to auto, ve všem, ve všech parametrech prostě. Ale i ten volant je takový nemastej, neslanej. Není to tak dobrý, byl jsem prolídnout auto, no, takže hele, zase já to beru v tom mým stylu optika. Optika se mi nelíbí, auto neberu, odjíždím prostě, no. A je mi prostě jedno, co ukazují diagnostiky a vinka a tyhle kraviny, prostě, no. Škoda. Chtěl jsem se s tím svést s tím druhým, ještě jenom na černýho. Na stejného černýho pro jiného zákazníka. Ale a on jsem chtěl posílat peníze, ten člověk. On byl jako rozhodlej, on říká, to jsou super kilometry, já to beru. On mě chtěl jenom tak, jenom se mi tam zastavte podívat, nebo já to vemu, tak nějak jako skoro to takhle to říkal. Jako. A já říkám, ne, vůbec, to musíme prolínout to auto, vůbec, za mě bo ničo. Já mu došel fotit ty podběhy a posíláme mu to a odjíždíme. Teď jim to říct, nebo tím to říct, turecky. Hele, poslouchejte, já odjíždím tady odsaď a se zákazníkem jsem mluvil, ten je strašně rád, že prostě ve finále si mě vzal. A teď to zase není nějaká propagace mojí firmy, já ty propagace moc nepotřebuji, to víte, jo. Ale on říká, hele, já jsem strašně rád, že jste na to jel, jo. A on říká, hele, já to vidím, když jste mi nafotil ty detaily, to auto nemá ani omlem, ne, je to 46 tisíc. Proto on někdy může připadat jako jouda, když někam jdu, říká, máte na to 70, 80, ale mě to stejně jedno, já se jedu podívat, víte co, já vždycky k tomu jedu, jakoby, jako nedůvěřivej Tonda a prostě řeknu, tak ukažte mi, kolik to má na to. A pak se řeknu, wow, to fakt má na to. Ale tady vidíte, vyteklej pravý tlumič. Ten nevyteče v 50 tisících, na žádném autě, už by se na Mercedesu, jo. A ta levá strana je úplně jako nová. To auto je prostě poráně, oni prostě skupují auta v celém Německu a dávají tady do prodeje prostě, jo. Takže oni vemou trošku odřený, nalakujou to, sem někdo přijde, trošku je unavený, projde to měrkou, řekne, hele, je to tady jenom lehce, není to lakovaný, beru to, jo, a už se nepodívají ze spoda. A aspoň doufám, že tady vidíte, protože někdy mi je vyčítáno, že auto nedávám na hever, ale mně je to jedno, ale tady prostě já vidím jiný rameno, pořídila jsem se pořádně tam jiná půlka věcí a já to nebudu. Rameno nevejde do 200 tisíc ani omylem. My všechno máme podvozek původní na autě. To prostě, tyhle auta jsou extrémně odolný prostě, jo. Tam neměníte jen tak ramena, jo. Takže auto je za mě totálně nečitelný. Co říkali nebude? Já bych za mě si nechci nějaký jiný. Jo, že tady má dost. Vem jiný, nech tady ty peníze, říkal. Ne, já jsem blázen na GLE. Ale pozor, jako já ti řeknu bombu, že se to přestává líbit auto. Já musím potřebně, mně se líbí už to nový, to GLE. Ale trošku vypadá jako starý. Už je to prostě starý, prostě ten Mercedes vždycky po 5 letech strašně vypadne z oka. Vem si, že vyjede S-klas, tak všichni chodíme, jsi přesně typ jako já, přijedeme tam a říkáme, wow, to je auto, ty vole, to nikdo v životě nevyrobil. Víš, co myslím, za 5 let to vidíš a už říkáš, ty vole, tady jsou světla jak na C-čku, tady je tohle a už se začíná jako stará to auto a řekneš, ty vole, a tady to je jako S-ko, který je 15 let starý, ty vole, tady ty věci. A tak to je s Mercedesem. Mercedes je prostě top 5 let, ty vole. A pak prostě začneš se tam vidět chyby prostě. A vy tak chtějí dělat dneska ty auta, no. Prostě tohle je pro mě starý M-ko. Sorry. já si nemám problém. Ale nic, tak odjíždíme, jedeme dál. Dej tam tu druhou adresu, mám ji ve stejném městě. Tady jdeme jenom s námi, musím se pojat na jedno auto, na takový kabriolet na léto. A možná to ani nebudu natáčet, protože on to bere jakoby na kšeft v vozovkách, takže z toho nepotřebuji žádnou reklamu tady. A máme v plánu ještě stejný GLEčko, ale černý, taky s 350-kovým motorem a to se budeme podívat odpoledne. A to stojí zhruba stejný peníze. Jinak tohle auto stálo, já tuším, přes 40 tisíc euro, jako. Ne, nevím teď, kolik stálo tohle, ale prostě se to všechno auta kolem milion. Myslím, 1 100 000 200 000 stálo tohle auto. To druhý stojí taky tolik, no. Takže budeme odjíždět, tady od té firmy. Kolik to máme teda na tu druhou firmu? 500 metrů. Myslím, že se stačí vyspat mezi tím? Přijde.
500 metrů na druhou firmu, tak to není tak špatný úplně. Hele, a mají hezký logo, mají Mercedesy. A o to za nic. To prostě není klíč, jak to rozkódovat z domova prostě. A úplně mi teď jí má hlůza, on jsem fakt chtěl posílat peníze hned. Že on jako bral ten rok, jo. Ale to je právě ono, když potom opravdu je to pravda, co oni řeknou, a to auto má fakt na to 41 tisíc, tak je to potom opravdu levný takovýhle auto. Jo. Ale když to ty kilometry nemá, tak je to drahý zadarmo prostě. Ale to je to Gčko, ty jo, to kabrio, hle. To bílý. To se hrozně jívám, ten je to úplně blázen, ty jo. Tady jak je ta mlha, ona hrozně namrzá ta mlha, všimáš si to? Dneska musím někam na dobrý jídlo turecký, ty jo. Ne, jsi... podívej se před náma ten frér. Už nejsi turecký. Ne, já už mám plný zuby teď. U Istanbulu. Stoj. A nejde to Electro Iveco? Ne. Teď už začínají prodávat a nabízet se, zavěj to koupí. Pomoc drogová, ale tak frčíme dál ze 4. Ta hezká. Já bych si vyndal klíč, než to vyndat. Já vím, to je všech Amerikách, ale to už je strašně let. A stejně jako si nevyndal ani, když nebylo zařazeno péčko, třeba si nevyndal klíč. To první měli Ameriky. Hele, vybíráme tady jenom v rychlosti kamarádovi PT Cruiser, on má klub v Čechách, PT Cruiser, on to dováží, takže tomu, to je náš prodaný zákazník, tak mu tady jenom proježdíme auto. No. Auto má samozřejmě nějaké chyby, ale přesto je docela hezký to auto. A my jsme z něj blázni, oni jako vybírá určitý motorizace, určitý prostě automaty, manuály. A auto ještě navíc v plynu, no. To se mu líbí, to on nevěděl, já jsem to čert v tom, že to je v plynu. Turbína, je tam turbo, no, turbo je tam, no. To on zná, on říká, že mají cenu jenom některý, on prostě je dělá, on prostě, já mu spoustu pošlu, když někde jsem, a on říká, to mi nezajímá, tak vždycky mi napíše. A pak napíše, tady mi zajímá, vždycky takovou ludru mi řekne, a já pak jdu na totální ludru a on říká, to je to, co mě zajímá. A on pak říká, ty vole, tady v té barvě bylo jenom tolik třeba, víš? Ale jinak jako, hele, to jsou taky auta, buď tě milujete, nebo nenávidíte, no. Tak já jsem ten, co je, asi nemá názor teďka. Mně se to hrozně líbilo, že to vyjelo tenkrát. Pamatuješ si, že to vyjelo v 90. letech, nebo to vyjelo kolem roku 2000? Tohle to první předfej systém, víš? Jo, ale to bylo strašně hezký auto. To prostě bylo auto, že já jsem s to málem upad, ty vole, prostě. Nevohromilo mi moc aut, jako víš, jako který vyrobili. A tohle bylo jedno z nich, ale pak jsem na to slyšel samou takovou nic moc pověst, ale jsou lidi, kteří to mají rádi, kteří prostě by se toho nikdy nevzdali, toho auta, no. A cabrio je zajímavý, si myslím, no. Takže odjíždíme. Kamarádovi jsme tady PT Cruiser zaparkovali, ten si nabere ho odtahovka. A co jsem ještě chci dát, proč ten vstup? To GLEčko stálo 54 tisíc euro z daní, bez daně stálo 43, jo? Takže 54 tisíc a měl se brát normálně z daní. Takže auto úplně za nesmysl, jo? To je prostě na zavření pro tyhle lidi. Takže my jsme tady byli 500 metrů od něj, byl tady vlastně úplně jiný solidní prostě handlíř, Arab. A jsme to ještě říkali, hele, říkáme, hele, tahle firma, pojďte se, co se nabízí za auta. A oni říkají, to není možný. A neznali je, říkali, jo, my víme, kdo to je, ale aspoň jsme tady udělali kvůli reklamu, protože tohle se mi úplně strašně příčí. No. Ale podívejte, auto z Francie, hele, Polák, auto z Francie. Vezou to do Německa a vy si přijete na auto, tam bude na nový techničák a řeknou vám, jo, je to německý stav, je to německý auto. Já to poznám hned, jestli je to auto z Francie podle papíru. Ale je tady prostě kolem těch aut hodně takových drobností a takových věcí, kterých by člověk měl znát. To je ta firma, u které jsme byli, hele, tady. Vlastně zase jedeme kolem ní, no, 500 metrů daleko od ní jsme byli, no. Takže prostě ono ty nákupy aut, já obdivuju, že někdo chce posílat peníze a neví vůbec kam a komu prostě, jo. Tak ono bychom dostali zpátky, ale byly by s tím už takový starosti, tady je lepší přijet, no. Ale nic, tak zatím je to 1-1, no. Jedeme dál. Jedeme na to druhý GLEčko. To je levnější, to stojí myslím 42 tisíc euro. Je černý od Jugoslávce, jeden blatník má být lakovaný, to už nám říkal, ale říkal žádná rána, nic neopravovali, nic neměnili prostě, jo. Uvidíme na místě, jak bude prát to auto prostě, no. Takže už se blížíme na to druhý GLEčko. Před náma jde docela hezký Gčko, když se podíváte. A je neuvěřitelný, jak to auto je furt stejný. Já takhle nepadám ani rok výroby podle těch zadních světel, protože ty už se taky dělají hodně dlouho. Ale fakt jako v hezkém stavu. Ale to není ten důvod, proč jsem jako zapnul teď kameru. Ale jdem se pojít na GLEčko. Já jsem strašně zdravý. To GLEčko je de facto stejný rok. Tam to byl konec 2017, tohle 2018. Ale má na je to vlastně o 100 000 km víc, jakoby. A stojí o 12 000 euro míň. Takže 300 000 stojí míň a má na je to o 100 000 km víc. Tak jsem zdravý, jak bude vypadat. No. Je to od nějakého Jugoslávce, podle hlasu si myslím. Tak uvidíme na místě, už jsme tam skoro. No. Pojďte to Gčko ještě jedno. On má malý kolek, je takový divně zapadlý, to, ale to je prostě neskutečný auto. Hlavně tyhle auta jsou dobrý s dobrou motorizací. No.
Já jsem možná říkal, já jsem Gčko kdysi měl. Měl jsem ve 300 naftě, což byl šestiválec tenkrát. Taký mrtvý auto to bylo. A pak jsem se své s 500 teda neskutečně. Davu tady říká, že jezdil AMGčkem. A tomu říkám, že tenkrát se právě s někomu, kdo kupal 500 a měli AMGčko. A že říkali, že to strašně žere, že to snad jako najelo na nádrž, já nevím, 200 km, prostě úplně jako strašně málo. Protože se koupili 500 a to 500 na kolem 17. Mně to v naftě žilo 15, asi pamatuju, furt 15. A tenkrát ten, co kupoval tu 500, tak říkal, to není možné, strašně málo žerete, skoro jsme netankovali po cestě domů. Skoro jsme netankovali na 17 litrů, řekl. Tak já bych se několik můžel to AMGčko. To jsou žádná prostě 30 plus, no. A zatím zda motáme po Stuttgartu všecko, no, tak uvidíme. A je to 350, no, jsem taky zapomněl říct, 190 kW, no. Až to tady možná také někde na rohu. Máte vlastně GLčko jenom jedno. To je sníh, nebo co to je? Sáký zmrazky, to je z toho stromu, tyvo. To z toho padá. Taky nějaký milovník Mercedesů. Co je tohle vůbec za kola? Jsou to 20 nebo ne? Oni na tom padají kolikrát malý. Se dávají snad, jako GLSko má 21. Co to je vůbec za gumu? Podívej se na to, na tu zimu. To nevidím rozměr nikde. A tu šlesl? Tady máš 265. Kolikátka? 20. Přesal jsem zwei von den? Je to taky normálně klíčkový startování. To je studený, to se mi líbí. Pojď se podívat, hele. Máme tu baterku nějakou? Pojď se podívat, to vlastně tohle je malinko lepší stav a má to stopade. A trošku líp vypadá ten motor než tamten, nebo nevypadá hůř rozhodně. Není jako výrazně lepší, ale je tak zhruba na ty kilometry. Tam to prostě muselo mít 150, 200, určitě ne to. Ale podívej, tady chybí tyhle ten podběh na tom blatníku, to je ten, jak lakovali. Vidíš to? Ne podběh, takový ten plastový podběh. To je první, co mi vyrazí v oko. Takže ty jedeš a tam do těch počítačů, vlastně do těch světel lítá bordel od kola, tyhle. To nevím, že oni nedají, přitom je to investice, tyhle, 1500, tyhle. Takhle, já takhle jenom projedu ostatní věci na tom autě. No ale takhle mají pratko, to učím ve 150, takhle jsou přesně původní. A mění se tak zhruba ve 180, ve 200 po první kotouče. A ta 350 trošku jede víc než ty 250. Sedačka malinko prosezená od těžšího člověka. Ten nás stojí, jako když nás hlídá, ty. A taky to stojí dlouho podle toho zadního okna. Steht schon lange das Fahrzeug bei dir? Steht lange? Das Fahrzeug, ob das stehen lange bei dir? Neví, jak dlouho v ní stojí. Zwei Wochen. Das stojí díl podle toho zadního okna. Das ist Sportauto, ja? Mhm. Má i rezervu tohle, tyjo. Tam to třeba rezervu nemělo. To je docela dobrá věc, hlavně na ty SUVčka, tyjo. Je dneska vlastně jako výbava. Tady je hever k tomu. Když je rezerva, tak má být i hever. A nebo je zalepovací sada a není k tomu nic, jakoby víceméně. Co tím jako nejprá špatně, budám se ze spoda, jak vypadá to auto. Tady kleknu. Ale ze spoda vypadá zhruba jako tamto, možná tohle vypadá i, že má jakoby malinko víc, ne je to. Ale tady to je přiznaných 150, já nevím, kolik tam to mohlo být. No, už jak 150. Kolik má ten blatník tenhle? 174. A jenom jediná věc je lakovaná tahle na tom, jo? Teda zatím. Hmm. Zkus se podívat, jestli sundáme kryt z toho motoru. Ale to dobí, je to všechno jenom takový zaprášený. Nikdy nevidím žádný úniky, vole nebo něco. Ale strašně mi rozčuje ten frér, pojďme to tady odevřít ještě, tady, tady, chytí to obouma. A já si myslím, že mu kurvíme ten, víš, tady, ten. Aha, tamhle to trošku. Aha. Keine 100 Taktik. Was gut. Was, was? 150.000 Kilometer. Das Auto top, keine Probleme, hm? Keine, ja. Je ein bisschen Ölfluss, ja. Tady vidíš to, tamhle trošku teče volej.
On se diví, že mi kontrolem auto za 41 tisíc euro, jako, ale tak je prostě. Hle, já tam počkám, to musím fotit tady, ale to může být jenom přelitý, vidíš to? Je tamhle, ty já se jeden nevidím. Toho, to je v pohodě, to je v pohodě. A tamhle taková prostě netěsnost, vidíš to? Zádu, já jsem to viděl, no. Žádný komič nechče nic, je to šmitko na druhou stranu. Vybač, chci. To bude hezky, chytil, zacvakal dvakrát, třikrát jenom hydroštel, ale jako může být, to bude Nevím, hele, já z něj taky nemám žádný extra pocit z toho auta prostě. Jsou trošku odřený ty kola, to by mi tak nevadilo. Ale tyhle ty gumy jsou z 2.20, tam ty 2.18. Ale prostě je to takový pro mě neidentifikovatelný auto, úplně to samý jako to předtím prostě. To je dobře, motor je v pohodě, tady ty motory nezničíš, no. Ale on prostě taky píše, že to nemá dobrý pocit, no. A co kvůli obyčejnější sedačky, vej, tady ty, a podle mě Petra má jiný klasiku. Takový. To je katastrofa. Neříkej ty slova, ten říkej tohle slova, oni potom jsou naštvaný na nás. Nic, já mu zavolat tomu pánovi, no. Líbí se mi, jediný, co se na tom autě líbí, že to má rezervu, ale jako není ničím špatný, jo. Já nevím, kolik ty auta chodí, prostě, jo. Jestli je na spodní cenové hranici, tak já bych ho pustit jakoby mohl v uvozovkách. Ale jestli je to jako dražší auto, tak nevím prostě, no. Jak se tak, jako, no, každý bude mít něco to auto prostě, jo. Ale ze mě je taky takový, prostě takový nečitelný. Mně se prostě nelíbí, že řeknou, elektronická střediska nemají k tomu nic, že zase vždycky dostaneš papír od toho. A mi jeden záznam z 26. Ale to on se teď prověří, Vinko, když ho bude chtít, já mu ho poslal prostě, jo. Tak si zavoláme do Mercedesu, já to já zjistím v minutě ve finále v Mercedesu. Nevím prostě, nevím, no. Nevím. Nejsem z toho nadšenej, ale nejsem z toho ani zklamaný. Já mu zavolat tomu chlápkovi prostě, no. Takže my jsme domluvili zákazníkem, že to auto si ještě necháme jako v uvozovkách projít hlavou, půjdeme se ještě podívat na jedno a pak se to auto porovnáme. Můj verdikt, jsou tady vlakovaný dva blbě blatníky, jsou si ty přední gumy a jsou si ty přední kotouče komplet. On říká nový brzdy a nový brzdy to nemá ani omylem. Ty zadní mají najeto odhadem, já jsem měl i na tom svým, tady ty zadní mají najeto třeba 20-30 tisíc. Je tam nula servis na tom autě prostě. A prostě já bych to porovnal s jiným ještě. No. Jako není tady zásadně nic špatně na tom autě, ale není tady nic, co by nás překvapilo. A zase cena auta je de facto 1 100 000 s nějakým asi dovozem, nebo já nevím, 1 050 000. Myslím si, že to auto by mohlo nás něčím prostě trošku překvapit. No. Ale není ošklivý úplně, ale trošku taky rozčiluje ten prodejce prostě. No. Nevím čím, ale něčím furt rozčiluje. Prostě, no. Dám mu vidět po neděli prostě, po neděli mu zavoláme prostě. Já nerozumím anglicky ani turecky. Tak nebo se s ní nedomluvil, on si myslel, že bude mluvit turecky. Ne, oni mluví všichni česky, Jogoši, ale nebylo špatný to auto. Není to auto, který bych nepustil, kdyby bylo třeba na nějaký spodní cenový hranici, něčím. Ale nebylo tam nic jako přidaná hodnota na tom autě prostě, no. Já vím, že to musí znít šíleně v těch videích, že my tady vybíráme auta podle přidané hodnoty a tak. Ale oni to ty lidi ode mě takhle i chtějí, oni prostě pak vidí, že já z toho nejsem nadšenej. A vidím, že prostě váhají s tím výběrem, no. Co tam máme? Máme tam ještě Mondeo, tam máme, já musím dát všem vidět, že ani jedem. Počkej nám ti adresu, tak jenom popojď, hele, odejď 20 pryč, a jsme u něj pryč. A dáme si tam tu adresu. Nevím, neměl se z něj špatný pocit, ale neměl se z něj ani pecka pocit prostě, no. A nemám rád tyhle prodejce, tak za tebou chodí, má nám hodit klíčky a zeptat se za hodinu, jak to vidíme, tyhle prostě. Si vem, když jsem přijel koupit auto za 42 tisíc euro, de facto bez nějakého zkoumání, ty vole. To auto by mělo jít fakt normálně na zdvih a takovéhle věci, ty vole.
Oni prostě si tady z toho hrozně zjednodušují ty Němci, oni dělají hrozně frajery, ty Andlíři. A říkají, jo, vám to prodáme, to jasně dostanete záruku. Sledná nejnejnižší záruku od nějaký pojišťovny za 300 euro. A prostě a pak říkají, jo, si to řešte s nima. Ale jim to je úplně jedno, oni jsou vlastně strašní amatéři tady v těch prodejích, to vidíš. Oni to jako nemanipulují většinou, i když tady stříkali ty bletníky a on nám to řekl, teda to nám řekl už do telefonu. Ale prostě ten způsob toho prodeje je prostě podivný. Prostě, no. Oni to takhle dělají tak jako, způsobil jsem ti škodu, ozvi se. Vyřešíme to, jo, ale dokud ti nespůsobí škodu, tak to prostě oni jako neřeší prostě. No. A ty bylo Mercedes Cčko a ten přesně měl ty ledkový světla jenom ty potkávací a ty dálkový měl furt jako žárovky. To často nevidím na těch Cčkách, všechno vidím ty full LED. Ale jdeme řešit to Mondeo, já ti dám tu adresu, tady jenom popojet někde zastavíme. Už tady máme klíčky od Mondea. Má to i nezávislý topení, tak si ho zkusíme. Musí být vždycky víc než čtvrtka v nádrži, aby to naběhlo. Takže je to tohle. Už naběhlo to topení? Jo, ale svítí na polubce. Takže by měl naběhnout na chvilku. To normálně odevři normálně haubnu všecko, podívám se na to. Já mi jde o to, aby ten zašlo topit, protože ono kolikrát to jenom tak jako naběhne na půl, pak se to vypne a lidi si myslí, že to běží. A když přijde první zima, tak jim zjistí, že nefunguje nezávislý topení. Jo, toho nestartoval, on ani nevěděl, protože jenom tohle prodal klíče víceméně. Čekáme se, až než topit a pak to nastartujeme. Zajímá ho serviska, kdy byl dělaný volej a tak, toho majitele. Tak už auto projíždíme, vypadá to dobře. A opravdu jako v hezkém stavu musíme tam tankovat diesel, protože tam není žádná nafta. A já chci zkusit Webasto, a na Webasto prostě musí být aspoň čtvrt nádrže. De facto jsou lakovaný jenom jedny zadní dveře. A plasty já nezměřím, tady to dole jsou plasty, ale tady ty zadní dveře jsou lakovaný. A jinak je to jakoby původní lak všude, takže to se mi líbí na tom autě. Jede hezky fakt, teď když jdeme projezd, má pěkný pneumatiky, pěkný brzdy, pravidelný servis ve Fordu, poslední servis je před 9000 km. A tak on to dá za 10 euro, no. Tak to nevím, jestli na to poběží Webasto. To je furt dokola s nima. Aby náhodou nedali o korunu navíc prostě, no. To je směšný. Za auta chtějí peněz, sleva je tam nulová a takhle se chovají. No. A tady mi trošku nesedí ten blatník, jakoby, no. A to se zákazníkovi ukazoval všechno. Zkusím ještě tady to nezávislý zmáčknout, ale už mi dopsalo před chvíli na palubce, že je špatně nabitá baterka, nebo jako málo nabitá baterka jako akumulátor, takže se nespustí, no. Takže musíme doufat, že nám doma bude fungovat. Ale žádná chyba v diagnostice nebyla, to je za mě všechno v pohodě. Já teď auto jdu projet, ale v těch městech vždycky je problém projet, protože de facto všude je 50 město a nedá se nikde rozjet. Tak on říkal, ať bychom tady jeli, tak uvidíme. No. Že jsem na automatiku světla, to bylo taky vypnutý. Tak uvidíme, jak se zapnou tam v tom tunelu. Jinak tohle typicky jako dobrý stav, no. Servis ve Fordu, na je to 95 tisíc, nic manipulovaného, jsou taky auta, které já vlastně doporučuju, který dlouho vydrží jezdit většinou. Ty světla už se zapnuly, ledky. A zdá se, že všechno funguje prostě, no. Byly ty nějaký chyby spojený prostě se slabou baterkou, s proudem, se zákazníkovi poslal, ale nic tam nebylo v závažných chybách. To je taková mlha tady, co? Takhle ostříknu trošku. Tohle má hodně takový tunel, prostě. To je diskotéka, to je klimatizace. Kde příjemně, no, jako Passat nebo tak. Dobrý, a tak už jsme přivezli projížky, ale jede to hezky prostě, no. My jsme našli lakování jenom na tom zadním, jako na zadních dveřích, samozřejmě tam jsou vzadu plastový nárazník, to může být lakovaný, já to nezměřím tady tou měřičkou, co mám, jo. Teď to měřu jenom jako železný věci, ale prostě jde o to, že to auto nějak není
kitovaný, ale auto jako celek je hezký, jede hezky. Malinko mi připadlo, že táhne do jedné strany, jenomže to někdy dělávají, když ty auta dlouho stojí prostě, jo. To bych se jakoby nebál, tam někdy stačí dofouknout guma nebo udělat zbíhavost a je to v pohodě. Tyhle auta, co chodí do Fordu, mají málo najeto, tak tomu nic nebývá prostě. Ne. Jinak stejně s tím agregátem, já jsem v pohodě, to je 2 litr diesel, to by měl být ten Peugeotový motor a ten je dobrý prostě, no. Je hezký to auto, já na něm nevidím de facto žádnou chybu, no. Jsou tomu 200 kol, ta druhá doufám k tomu, ta je v kufru, takový černý kola, docela dobrý vzorek mají i, no. Tady ty mají taky hezký vzorek, no. Nic tam nebouchá, nemlátí, podvozek je perfektní. Takže auto berem, auto je hezký, dám tady 500 euro zálohu, takže našlo do kanceláře 500 euro, auto je hezký, to prostě lepší Mondo ani neseženem. A zákazník si s tím teď mění kupní smlouvu a i zkontroluju. Zaplatí si to celé auto a já mu potom tady vyzvednu odtahovkou. A vyzvedne se ho mě na převozní značce, takže takhle to s náma probíhá. Auto je hezký, nemám k čemu co vydat. Stojí od 9. měsíce, je to jedna firma, jeden majitel, nějaká firma na tiskárny. Já jsem úplně spokojený, pravidelný servis Ford. Tyhle auta jenom doporučuju. A hlavně pro mě 2 litr diesel je čitelný motor a vím, že je dobrý prostě. No. Že si nebude žádný nepředvídaný problém. Tak tam bych chtěl hezky tady ten Charan. Uvidíme, až se trošku zkoušel, to je motor, jestli bude něco cvadlikat. Teď jde hezky. To hodně zamrzlý to auto. S tím pojedu jen. Takže tady pro vás ještě vybírám hezkýho Charana z roku 2018. A 110 kW. Je to rok 2018, má to na je to 230 000. Stav auta za mě je velmi, velmi hezký. Zákazník prostě vybíral nejdřív Turana, já jsem mu spíš doporučil Charana, protože já mám zásadní rozdíl mezi Charanem a Turanem, já si prostě myslím, že Charan je o hodně lepší auto. A vybrali jsme tenhle kousek, řekli jsme si, nebudeme bát moc kilometrů, protože má pro paní, která s tím už tolik moc se najede, potřebuje rozvážet děti, potřebuje hodně prostoru v místa a já chci, aby to auto bylo trošku bezpečný. Má to i tažení zařízení, což tady u těch Charanů vždycky mívá víc na koule, já se s vámi podívám, měl by mít přes 2 tuny, jo. A cena je auta nějaký 16,5 tisíce euro, nic tam samozřejmě nechtějí slevit, tak teď v této době je furt dokola, ale mě se to auto líbí a já si nemám víceméně problém. No. Je hezký ze všech stran, ještě ho tady napichu na rychlou diagnostikou, protože já nikdy neakceptuju chyby v automatických převodovkách, to je pro mě alfa a omega všeho. To je to ještě v němčině, do češtiny to půjde dát. Na autě je nezávislý topení, ale formou přihřevu, takže se bude dát do 10 tisíc nebo za 10 tisíc rozšířit ta sada, aby to fungovalo potom na dálku. A je to 5-místná verze, takže má větší kufr trošku, no. Oni nepotřebují 7-místnou, oni mají víceméně 2 děti jenom. A pak si řekneme něco k Charanu, já vlastně Charany mám hrozně rád, protože Charan a Turan je úplně jiný auto, všichni kupují Turany, protože jsou v ozovkách zaplatitelný, ale Charan je vhodně víc auta, vhodně víc, je to auto úplně na jiný platformě postavený prostě. Tak auto projíždíme, auto je fakt hezky, řadí, já ještě potřebuji někde rozjet pořádně. Ale za mě to bylo fakt moc hezký, jako celkově ze všech stran. Já tady bojuju trošku s časem, by vám to natočilo ještě za světla, ale nikdy nic nemlátí, nebouchá. Je to přesně cena, který potvrzuje ten, že nájezd 230 tisíc je kolikrát lepší než 150 bez nějakého doloženého servisu. Prostě, jo. Fakt se tady chová všechno hezky, tady 100% bude elektronická serviska k tomu, že to bude mít servis. Takže od firmy odcházím, jsem z toho úplně nadšenej. Auto mě se fakt hrozně líbí to auto. Je to 2018. A já kašlu na velký nájezdy, ty auta, když jezdí po městě, tak najdou ještě hodně. Kolikrát si v Čechách lidi koupí stočený auta, ještě jim jezdí 3 roky. Jo. A mít skutečně 230 tisíc a na posledním servisu to bylo ve 210 a bylo to do Volkswagenu to chodilo. Já to prostě poznám těch autech, když to chodilo jen do Volkswagenu. Prostě poznám to. Mně je to jedno, že mi tady to lidi hejtujou, ale poznám to, to auto je jiný. A samozřejmě převodový volej tam dělaný. Každý jich prostě ve 120 byl, předtím byl v 60 a teď byl ve 180, takže teď má 230. Takže další výměna bude, jestli dobře počítám, za 10 000 km. Ale vím, že ten volej, když prostě mění znova, tak jim to bude fungovat. No. Takže my jsme nadšený a proběhnou tady zase platba převodem, já si tady dal zálohu, to jim z toho odečtou, to dají potom lidi mě a není problém, no. Auto se vyzvedne příští týden. Tak teď pojedeme někam na hotel už, no. Jsem dneska unavený, zítra ještě mi čeká víc aut.